krásně rozpálka. Asi jsem držím. Jo, tady je. Aha, já ji hledám. Tak, Leni, jak se jmenuješ? Řekni nám to. Lenka. A dál? Gwen. Tak, já se to musím do příště naučit, až budeš tady zase zpívat nějaký pořadu. Tak Leni, tady ti přišli, určitě neříkejte, že to jsou kamarádky ze Solasida tady, jako, že ti přišli fandit, to je úžasné. Jo, tak vy si navzájem takhle fandíte, no to je krásné. A to v našem pořadu má být, že si navzájem fandíme a nezávidíme si nějaký oblíšáka, tady byl někde nějaký víkend na Orlíku, že jo. Tam se můžete potom nakonec přijet podívat všichni, máte tam automaticky nějakou slevu, když se přihlásíte, že jste zpívali v Solasidu. My tam budeme celý léto fungovat, kdyby nás, tady vidíte reklamy, napadlo jet třeba na Orlík na krásnou českou levnou dovolenou, tak se podívejte na naše reklamy, které běží na obrazovkách a nás tam rádi přivítáme. Lidičko, kolik je tobě roku, jaké třídy chodíš? Druhá A. A je ti? 7 nebo 8 nebo kolik je ti? Teď zkusíme počít. Teď si úplně zapomněla. Máme tam někde nápovědu? 7, že jo? Já jsem to skoro úvod. No. Ale tak to je fajn, že jste se přihlásili do naší soutěže. Co nám zaspíváš? Už je to tady? Teď nám spadlo, tak ti držíme palce, moc ti to sluší. Tak určitě se ti povede i písnička, kterou jsi vybrala. Úžasný, takový jemnoučký hlas, krásný, tak Leničku, můžete se posadit pomalinku. Krásný rozpálka. Asi jsem držím. Jo, tady je. Aha, já ji hledám. Tak, Leni, jak se jmenuješ? Řekni nám to. Lenka. A dál? Gwen. Tak, já se to musím do příště naučit, až budeš tady zase zpívat nějaký pořadu. Tak Leni, tady ti přišli, určitě neříkejte, že to jsou kamarádky ze Solasida tady, jako, že ti přišli fandit, to je úžasné. Jo, tak vy si navzájem takhle fandíte, no to je krásné. A to v našem pořadu má být, že si navzájem fandíme a nezávidíme si nějaký oblíšáka, tady byl někde nějaký víkend na Orlíku, že jo. Tam se můžete potom nakonec přijet podívat všichni, máte tam automaticky nějakou slevu, když se přihlásíte, že jste zpívali v Solasidu. My tam budeme celý léto fungovat, kdyby nás, tady vidíte reklamy, napadlo jet třeba na Orlík na krásnou českou levnou dovolenou, tak se podívejte na naše reklamy, které běží na obrazovkách a nás tam rádi přivítáme. Lidičko, kolik je tobě roku, jaké třídy chodíš? Druhá A. A je ti? 7 nebo 8 nebo kolik je ti? Tak, teď zkusíme počít. Teď si úplně zapomněla. Máme tam někde nápovědu? 7, že jo? Já jsem to skoro úvod. No. Ale tak to je fajn, že jste se přihlásili do naší soutěže. Co nám zaspíváš? Už je to tady? Teď nám spadlo, tak ti držíme palce, moc ti to sluší. Tak určitě se ti povede i písnička, kterou jsi vybrala. Úžasný, takový jemnoučký hlas, krásný, tak Leničku, můžete se posadit pomalinku. Než nám porota vyhodnotí, dovolte mi, aby sem k nám přišla paní zástupkyně školy, která se přišla podívat, paní Jaroslava Chudláčková, která nám pomůže předat CDčka zpěváků, protože, jak už jsem řekl, škola nám s tím moc a moc pomáhala. Tak ty CDčka, která jsou tady na světě, jdou s rukou, kteří nám s tím pomáhali. Já budu rozdávat pamětní listy a jdeme na to. Takže děti, si zasloužíte, ať máte hezkou památku.
desku, kterou jste si sami naspívali. Tak ještě tady tak. To si všechno prohlídnete. A nechce CDčka doma v pouští místo nějakého superstáru. Tak to jsou naše malé hvězdy, které dnes tady zazářily. Děkuji. Já vám děkuji za spolupráci. A nezapomeňte, děti, že na konci pořadu přeci jenom ještě 3 si se pozveme, jo. Jinak jste byli dnes všichni super, to všichni potvrdí ještě jednou za chviličku podleskem, protože vám za to děkujeme, že jste to zvládli a že jste tady zpříjemnili dnešní večer tady v Podvořanech. Takže ještě jednou potlesk, to je první kategorie. Můžete se posadit.